Čau. Tak to nesu. Se to bude muset převrtat. Prosím. Ty, Bláňu. Hele, Bláňu, mně to přijde nějaký moc dětský. Je mu 15, tak neměla bys tam něco třeba s hiphopovou tematikou? Prezervativy. Ale kometa doma, 3,4. To je slušný. Jardo, ale musíš se to přivrtat hned. Vystavujeme tam zboží. Tak to přivrtej. Ale tak vrtání je snad mužská práce, ne? To je velký klišé, Blanko. O kdy používáš takový slova? To bys slyšel v hospodě? Když tam šestku vrtá, tímhle to nepůjde. No, tak já radši půjdu, protože jinak bych mu dala pár facek. Kdyby ti z toho náhodou něco zbylo, tak to přines, já to můžu vrátit do krámu. Čau. Nazdar. Zdar, Blanko. Jardo? Je to na díl? Pojď dovnitř. Zavři dveře. Uvědomuješ si, že po tvém boku ve mně zmírá ženství? Ty vole, Litvínův doma 1,2, chápeš to? Pojď, musíme jít. Kam jdeme? Dárek. Jaký dárek? No pro Luďu. To pro Luďu? Tak hele, pro Luďu. Pro Luďu už já dárek mám. A ne jeden, jo? Pěna na holení, holítka, voda po holení. No taky jsem si říkal, že bych mu měl dát nějaký otcovský rady kvůli sexu. Ty jsi nezapomněl, co je sex? Podle mě na to s Jolankou Vanýskou brzy vlítnou. Jseš nechutný. Tak mám na to velkou slabost. Nechce, aby to můj Luďa posral. Já myslel, že má narozeniny Luděk. Se jenom dívám. A to jsem rád. Náhodou by bylo fajn, kdybys mi někdy něco koupil sám od sebe. Jardo. Jo. Žena je jako květina. Musíš ji pravidelně zalévat, jinak uschne. To myslíte, že bych měl jako plejvat konvíl? Ty moc dobře víš, jak to myslí. Budu radši ve svém pokoji. Ale já jako nejsem ten, jo, kvůli kterýmu vyprchala z našeho vztahu ta chemie. Takže jsem to já. No řekni to, Jardo. No řekni to. Jsem to já. Vlašáková vodka je Vlašáka? Jsi nechala udělat nový kozy, třeba. Proč jste to říkal? To vás to jako baví tohleto, jo? Proboha, tati, co tady děláš? Víš, že ti doktoři zakázali chodit. Buď sobec. Buď sobec jako já, jinak ti budou lidi srát na hlavu. Bude kaše? Čau, ségra. Kačano, dělej za sebou něco, vypadáš hrozně. Máte jedno přání.
Mám jedno přání. To je jasný. Já bych chtěla, aby byl Luděk. Buď sobec. Buď sobec. Chci být neodolatelná. Ježíš, já jsem taková kráva. Ale ty seš nějaká jiná? Jak jiná? No, seš normálně to? Bratelná? Bratelná? Ahoj, Mildo. Ahoj. Milda? Pojď, Jusku, jdeme na řediteli. To jsou cecky. Co děláš v pátek večer? Ty debile. To je moje matka. Dobrý den, paní Staňková. Dobrý den. Je potřeba, abychom všichni ve svých hodinách věnovali dostatečnou pozornost jakýmkoliv nepřístojnostem, spojeným s náhlou změnou rasy studenta Staňka. Nedala byste si kávu, paní Staňková? Já vám tam skočím. Jasmíno, tohle nechte na gentlemanovi. Ten se totiž nejdřív dámy zeptá. Jakou kávu byste si dala? Tak, jestli máte ráda hutnější, tak já doporučuji 64 za 7 korun a dvakrát zmáčknout tlačítko mléko navíc. Tak já bych doporučoval 55 a zmáčknout tlačítko více cukru. A nechcete raději kapučíno 75? Víte co, Jasmíno, vemte třeba 68, hlavně už plavte. Ano? Tak já bych se tedy vrátila k té problematice rasové změny studenta Staňka. Já si myslím, že pro naši školu je to ohromná čest a také velká příležitost, to, že máme ve svých řadách negroidního studenta, zvlášť když jeho matkou je pěkná a dobře stavěná Češka, že? Paní Staňková? No, když myslíte, pane řediteli. No, myslím. Myslím, že na svého syna můžete být pyšná, paní Staňková, protože to, co dokázal svým zčernáním, to je obdivuhodné. A já si myslím, že ostatní děti by si z něj měli vzít příklad. Jako, že by měli taky zčerna? Tak, tady je ta 68. Děkuji. Já vás ubezpečuji, paní Staňková, že vašemu synovi budeme věnovat zvýšenou péči, tak, jak si to ostatně zaslouží. Viď, Luděčku. Hlušová s ředitelem to by normálně dělali. Tak je locvikářka. No ona je lesba. Přijde mi kušá holkám na zadek. Ale prosím tě, nech toho vůbec padej do třídy. Je, pardon. To nic. Já jsem si říkala, jestli by neměl Luděk kvůli tomu basketu, jo? Dostat individuální plán. Ale to by teda chtěl prodiskutovat hlavně s váma. Aha, no. No tak jsem si říkala, jestli byste jako dneska večer neměla u sklenky vína čas to probrat. Paní učitelko, já... Počkejte, ale vy jste úplně vystresovaná. A vy musíte o sebe mnohem víc pečovat. No to asi jo. No, ale hlavně vnitřně. Rozumíte? Taková nádherná bytost, jako jste vy, ta si zaslouží být šťastná. Já to říkám pořád. Že jo? Tak co, proberem to dneska? Luďka, vás, basket. Ma, máte čas? No vlastně mám. Co v práci? Jo, dobrý. Kde Janička? Nevím, už tady měla bej. Baby, baby, baby.
dneska nějaká neodolatelná. Co? Jo. Šuko, ty jsi to nejkrásnější, co mě v životě promiň, já ti to musím říct, co mě potkalo. Prosím tě, nech toho rozmažeš, Mirti, Janku, já už musím jít. Kam jako? Kačeno, kam jdeš? Kvůli Luďkovi, pak ti to řeknu. Kamkoliv to by šla? A nikam. Hele, nech toho, jo. Neznamená to, že když jsi černej, takže nevidím tvoji mimiku, nekecej. Podle mě šla někam s Holšovou probrat můj individuální basketbalový plán. Jako basket, jo? No, ho musím hrát. Máš hrát basket, jo, ty jsi byl vždycky úplně levej. Já vím. Hele, ale Holšová podle mě vytáhla mámu z domu, protože ji chce zbalit. Jo, ženská mámo. No, tělocvikářky jsou lesby, tati. Co mám jako podle tebe bát, že mi mámu přebere nějaká ženská? No, máma každý večer brečí, že už k ní neví žádný city. Já jsem citlivý hochu, jak svině. Kam šla? Kam šla? Kurva, přiznej barvu! Víte, Katko, takhle já to nedělám. Ale v té zborovně jsem měla pocit, že když přijde taková šance, tak se nesmí promarnit. Jaká šance? Je tam? Čau. Je tam? Je tam, ty vole, co je ze Segrou? Ona je dobrá, hele. Ká dobrá? Co? Jaká dobrá? Vydrž, baby. Čo? Člověk žije takovej život a postupně vlastně ani neví proč a tak si na to jako tak zvykne a pak najednou přijde ta chvíle a on si uvědomí, že někde jako úplně jinde nechtěl bejt. To je jak ten fotbalista, když zjistí, že měl vlastně celý život hrát basket. Chápete to, Katko? Basket. Cože? Ty vole, ty se bojíš. A to je normální. Co budete? To, jak to mezi náma jiskří. To se prostě nedá přeskočit. Já jo, prosím vás, za prvé se známe ode dneška a za druhý, já jsem vdaná, jestli vám to nevadí. Já jsem nebojí. Se fakt myslela, že se bude bavit. Ty chlapice, hnusná, tohle to je moje žena, jestli ti to jako nevadí. Jo. Ale ona má právo být motýl, co vyletí z kukly. Sama se škukla, ale od nějaký můry, vole. Jo. Co to meleš, ty? Jsi upadla, co děláš, jsi blbá? Tak to je paragraf 146 a ty půjdeš do tepláku, kočičko. A ty jdi do prdele. Katko, já tě miluju. Pojď. Čau. Čau, kočko. Čau. Google máte? Sajk. Jo, večeřeli jste. No tak to je dobře. Pojď. Vyšpulí na mě. Vyšpulí na mě. A teď já můžu jít, Jardo, do práce klidně pěšky. Ne. Žena jako ty, ta nebude chodit pěšky. Jani, co ti je? Já jenom nechápu, jak jsi to mohla udělat. A co? Jsi mohla přát něco takového a nechat Luka Černýho. Já vůbec nechápu, o čem mluvíš. O trpaslíkovi přece. O jakým trpaslíkovi? Uděláme si dneska hezký večer? Ano. Ano, uděláme. Yo, yo, sexy bitch, yeah. Jasmíno? Jako tohle. Feromony naší matky. To je takový problém, že si jde pár chlapů koupit pro vás. Dobrý den! Dobrý den! Vaznická sezóna. Odmez děti do školy, já to tady zvládnu. Jo, nezapomeň na skladní ty sítě. Jej, lásku. Papa. Hm. Teď to bude. Vás tady je.
Vy máte tak nádherné oči. A hebonké ruce. Celá jste taková spanilá. Co je? Chlapci, jak jste na tom? Jo, dobrý, hotový. Promiňte, pane Jadrnýs. Pro vás všechno. Cegra. Nemůžu volit později. Moment. Ty víš, že chtějí tátu vyhodit z té pakárny? No to nevím. No, tak dohoda zněla jasně, ne? Já cáluju, ty se staráš. Kurník, nemůžeš si dělat, co chceš. Cegra. Prostě nemám čas, můžeš tam skočit sám. Víš, kolik já mám práce? Ne. Hele, juniore, brzdí si ve frontě. Já vás zase miluju. Já taky. Děkuju, to je nádherný. Kluci, jste hotoví? Jo, jo. Jo, a můžete tu dědečku zaštukovat ještě? To nebude problém. Tak, pánové, a kdo mi skočí pro kafíčko? Já. A kdo mi zaplatí zájezd k moři? Já. Samozřejmě, Lásko, tak jste slyšeli, ne? Vypadně to. Chtěl bych tě potkat v Lukách. Vypadně od zem. Ňadra držet. Koho chceš potkávat v Lukách, ty vole, tam kůra, kopu tě prdel? Já si koupím ještě. Jo, jasně, jako mi cukci narvu do zadku, debile. Pojďte. Vypadně neslyšel. Jo, děkujeme. Dali rajzlu. Nardo, to se nejá, můžu? Vypadně. Dobrý. Čau, segra. Co se tady děje? Ty vypadáš výborně. Ty jsi zhubla, nebo? Jo, děkuju. Ona vypadá výborně. A dneska byla báječná tržba. Kareš konečně převrtal tu poličku a Vlášek přijde opravit ty stoupačky. Hele, to by tady někdo namaloval obrázek? Mhm. Dochází motouzy, jo? Mohl bys pro ně skočit dozadu. Motouzy? Tvoje oči jsou jako zelené motouzy, které když rozmotávám, tak se do nich zamotávám. Co to je? Je z tebe hotový? Mm-hmm. Všichni jsou z tebe hotoví. Jak kdyby nebyl tvůj brácha, tak... Co táta? Táta sedí v autě, v tom ústavu ho nechtějí. Skvělý. Jo, u mě rozhodně být nemůže. A proč nemůže být v ústavu? No, já jsem se nějak chytl s tvojí vrchní sestrou. Mm-hmm. Výborně. Takže bude u tebe. Ne, Kačeno, já mám moc práce, utopí se v bazénu. Ale já mám taky dost práce, brácha. A je to stejně tvůj táta jako můj. Mohl by ses jednou postarat. Jak jednou? Já to platím, bože můj, děláš si srandu. Chce, abys mě svázanýho týrala, pak se mnou pomilovala. Jarde, teďka ne, prosím tě. Ty vole, tohle není normální. Čau. Čau. Protože jsem se porval se Zunárem, tak mi školní psycholožka řekla, že musím hrát basket, abych se uklidnil. A dostal jsem ředitelskou dotku. Tak to jde, nejde. No, na strejdu. U nás táta prostě být nemůže. Píše ten černý kluk, co máme za syna, že má dneska zápas basketu. Mohlo bys ho vzít trošku na milost, ne? No to bych mohl, určitě. Je to dneska prázdno, ne? Je to dost divný. Jsme se mohli udělat trošku huňo-ňuňo. Prosím. Prosím, Jardo, počkej, jsi v poslední dobou jak usedle, hned tam přijdou lidi. Nazdar! Nazdar. Nazdar. Ty vypadni. Nazdar. Ahoj. Tak, že jsem tě řekla, pane. No, prosím. Tady máš dárek. Co to je? Co to je? No, tak se podívej. To seš ty? To jsem já? Jo. Já jo. To seš ty. To je krásný. Milda tě vyril snad do každého kusu mramoru. Co to děláš, Milda? Nic. Nikdo mu už nedá žádnou práci, blbneš hlavu celému městu, Katko! Ale klid, Blanko, jo? Klid. Hele, manželi Vety Jadrný skládá básně. Jindra Zounar, ten podal žádost o rozvod. A víš, co dělá doktor? Ten zubas, Andr? To nevím, co... Přestal chodit do práce a denně tě sleduje. Mám kvůli tomu kas do nervu a vystřeluje mi to až nahoru tady do hlavy. No já myslím, že to bude tím, že si nečistíte zuby nití. Dobrý den. Že se nestydíte, pane doktore. Hele, já ti něco řeknu, Katko. Já svýho muže ubráním. Já ti ho nedám.
A jestli něco zkusíš, tak ti to tady s ženskýma normálně vypálíme. Nazdar! Vypadni! Ty blaho. No. A jde. O co jde? No, to já nevím. No aspoň něčemu mu to negerství bude, že? Bude kluk sportovat. Vidíš. Ty co s toho Janičkou? Dívej se jinam, ano? No Segra, prosím. Vladimíre, prosím tě, nevíš, kde je Janička? Hele, je se mnou, já teďka potřebuji její asistenci, jsme na stopě toho trpaslíka, ano? Na co, že ji potřebuješ? Moment, to je on. Vypadá sympaticky. Seš tam? Jo, sympaticky, bacha na ně, taky nějaký očarovaný. Segra, promiň, já teďka nemůžu, hele. Jestli to dobře dopadne, tak toho trpaslíka za chvíli máme, ano? Teďka přepínám, nazdar. Ty, ale co je výborný tohleto. Pojď, nebo. Mohla byste nás přestat pro následovat, pane doktore? Nestydíš sem po tom všem chodit? Tvoje banku vám tady hraje kluk, ne? Můj chlap se chová jako debil. A ten zub už mě vystřeluje až tady nahoru do hlavy. Neměli jsme sem chodit, já jsem ti to říkal. Milane, hraj! Dívej se, co ten kluk dělá. A kam to všichni tak zjíraj? Ježišmarja, tačeno, nevidíš, co s těma dětskama děláš? Ty co, kvůli tobě je úplně perplex? Není ti to blbý? Luďko, pojď! Promiňte. Ty zůstaneš tady. Jo, Jardo. Pach, Jardo! Ale tak dost! Sklidíme to, chlapi! Lásko, čaj už se nese? Jo, díky. Prosím. Já. Já ti namasíruju nožičky. Kde je ségra? U Strejdy, jedu pro ní. No, zájdu s tebou. Ne, to je dobrý, já to zvládnu. Určitě, lásko. Jsem v pohodě. Už teď jsem po ní stejská. Můžeš toho, prosím tě, aspoň na chvíli nechat. Co to bylo venku s Solankou? Neřeš to. Neřeš to, chodíte spolu, ne? Říkám, neřeš to. A už je to snad rok, co jsem tě načopil, jaký v garáži šaháš na koze. Takže asi spolu už nějakou dobu chodíte. Ne? Takže ta holka v tom autě, to byl kdo? Můžeš to přestat řešit? Já jsem tě nevychoval proto, aby se ubližovala ženský. Luďo, tohle Jolanka je tvoje holka. Jak ji můžeš takhle ignorovat? Hele, ty máš co říkat, jo? Ty jsi Máti tak dlouho ignoroval, až si tu tvoji pozornost musela vyčarovat. Co to meleš? Našel jsem takovýho sádrovýho trpaslíka. Já jsem ho tady viděl. No, je kouzelnej. No, určitě. Podívej se na mě, ty jo. Hele, máma si taky něco mohla přát, jo? A rozhodně to nebylo, abych byl zase váš blondětej Luďa. Jo, co? No tak hádej, všichni jsou z ní hotoví, spolužáci. To asi není úplně v pořádku, ne? Je to kouzlo, tati. Co? Takovou zlou osobnosti, víš? Prostě to bude fungovat, jo? Za pokus to stojí. No. No dobře, ale jak si mám komunikovat, já ji neuvidím. Já ji nebudu slyšet, já ji ani neucítím. No, to nevím.
Ale aspoň se nebudeš chovat jako nadržený králík. Hele, já jsem rád, že mi někdo konečně otevřel oči. A já jsem na tebe hrdý. Já jsem rád, že seš můj syn. I když seš černý. Dík. Už jsou tady. Už jsou tady, pojď. Teď ti to dám sežrat. Ochu. Já se musím vyrobit zpátky respekt hlavy rodiny. Až tady bude drcit do mě a jí sařu. Zlomám mnoho podob. Jasně, tati, běž se lehnout, prosím. Pojď, dědo. Kačero, já už mám dost. Poslouchej mě, co si jako o sobě myslíš? Co si o sobě myslíš, že mi budeš celý noc takhle někde trajdat? Poslouchej mě, já mám chuť něčím přetáhnout. A tohle to skončilo, je ti to jasný? Tohle to skončilo, Kačero! Co tady blbnete? A teda hovno tohle, já nevím, jestli něco říká. Tati, ne. Lásko, ahoj. Ahoj. Udělám ti snídaní, ano? A víš co, já tě namasíruju, musíš být po té probdělý noci strašně unavená. Já nechci, abys mě masíroval, Jardo. Já mám masážní olejíček, mám i kameny. Nechci žádný olejíček, chci, aby si se mnou normálně komunikoval. Máme problému až nad hlavu. Před všechny problémy nás přinese láska. Jsi tak sexy. Moje, prosím tě, běž pryč, jo? Proč mám jít pryč? Protože když tady nejsiš, dá se s ním normálně bavit. Jo, běž pryč. Zkusíme to nějak vyřešit. No tak já jdu, no. Koupím třeba rohlíky. No, dobrý nápad. Ne. Kačenko, kam jdeš? To jsi za Kačenkou. Kuhni, Kačenko! Tati, ligu vede Litvínov. Ligu vede Litvínov. Já jsem tady za Šaška, že jo? Proč jste mi o tom trpasíkovi neřekli dřív? Proč jsi se to já dozvěděl jako poslední? A proč si máma přála tohle? Tati, ty se hlavně teď uklidni. Děna snad řekne, kde je ten trpasík a všechno to bude dobrý. Já nebudu nikomu zavolá. Tati, počkej! Tati, no tak. Janí? Luďku? Takže uvidíme ještě v těch 23 hodinách, kolik lidí ještě dorazí. Jardo, kde jsou děti? A? Janíčka tady nechala mobil. Uděláme na schránku. Jardo! Říkám, kde jsou děti, Jardo, vstávej! Jaký děti? Počkej. Čistá, jasná, zmizel. Poslouchám. Viděl jsi ráno? Děti. Ale oni o víkendu takhle brzo nikdy nevstávají. Tak to je dobře. Počkej. Nedávno byl zadržen mladík, u kterého pravděpodobně došlo k náhle to... Změně pigmentace kůže. Zčernal. Já nevím, to... něco asi vypil. Oni mluví o našem Luďanovi. Ale škola ho přijala, jako by byl bílej. Policie všechny kauzy monitoruje a zatím mezi nimi spojitost nevidí. Hele, Jardo, vstávej. Musíme jít, venku je apokalypsa a děti zmizely. Pojď. Vstávej, tu se. Ty strašně smrdíš, ty seš takový prase. Kakája krasivá děvuška. Cože? Kleto. Já tam jdu. Pro tvoji lásku, víš? Co ani čumíte, vole? Tak Zdenko, šáhneš na ní. Luďo, pohlídej mi mámu. Já tam jdu. Pojď. Máte jedno přání. Přeju si. K čemu můžeš kousat? To má snad 2/3, ne? Okej, má ty vole 3/3, kolikrát ti to mám říkat? Jedna to chvilka prostě, to musím vyluxovat.